co? Tak to je náš milý Albert celé své kráse. Albert má jasný plán. Neříkal jsi náhodou, že mě nebudeš balit? Podle mě tady máš obrovskou budoucnost. Vicky má zbytečný strach. Tomu soudci, který mu hlídám děti. Na víkend přijede maminka. A vy musíte být? Viktorie. Vicky. A Marii čeká těžká zkouška. Potřebuju, abys zavolala do Amstru a co rychle. Proč? Kvůli těm žirafám, co jim tam posíláme. Nebude z toho nějaký problém? Bude, ale ne pro tebe. To se nemělo stát. Zoo, premiérový díl v úterý večer na Primě.